Další v pořadí máme velitele československých vojáků záloze za mír, pana Emila Kratochvíla. Vanku, vezmeš si slovo? Chcete přestávku? Že ne? Rozhodně ne. Tak, protože Ivan Kratochvíl bude tady malovat, je zručný malíř, tak bude dole pod podium, jo? Už jsem. Dobré dopoledne. Já se omlouvám, ale já mám takovou velkou trému, že musím něco držet v ruce. Tuška vypadá nejlépe. Začnu trošku kontroverzně. Luboši, jsem strašně rád, že jsi řekl to, co jsi řekl, a budu reagovat okřiklenou větou, parafrázuji. Pane poslanče, nesouhlasím s vámi, ale jsem rád, že jste to řekl. Já bych začal postulátem, který hovoří, globalizace je věc objektivní, ale způsob je věc subjektivní. To, že máme k sobě všichni blíže, bílí, černí, žlutí, s tím asi toho moc neuděláme. Ale způsob, jaký to probírá, kým to probíhá, ten může být takový, jaký nám teďkom předkládá náš život, anebo může být úplně jiný. V podstatě můžeme říct, že jsou to dva principy. První, který známe, Evropské unii naprosto dobře funguje, je princip rozděl a panuj. Kdo má, má víc, kdo nemá, v podstatě nemá nic. Druhým zásadním principem, aspoň tak, jak to vidím já, je to šílený slovo, říkají tomu princip subsidiarity, nevím, co to je, já používám spíš název i slabí mají právo žít. Jsou nám předházeny Spojené státy jako ten nejlepší demokratický princip, jaký může být, že Spojené státy za dobu své existence, oni jsou ten pravý lídr světa, tak jak je to tam, tak je to správně, jak je to jinde, tak je to špatně. Ale koukněme se, jak vlastně to tam vypadá. Kde jsou indiánské kmeny? V podstatě Spojené státy, přestože mají rozdílné podmínky života v jednotlivých státech, tak mají ideál amerického občana. Funguje tenhle ten ideál? Koukněme se třeba do Chicaga na začátku minulého století. V okamžiku, kdy ekonomicky upadlo prostředí, které tam bylo, tak vznikly gangy. Italské, irské, vraceli se zpátky k národní identitě, vrátili se ke kořenům, ze kterých vyšli. Člověk, pokud má fungovat pozitivně celý svůj život, musí se o něco opřít. A opíráme se to, co je nám nejbližší. To znamená o svoje rodiče, o svoje prarodiče, o rodinu. Tam jsou kořeny. Tam jsou kořeny existence každého z nás. A když budeme pokračovat ze spoda, z rodiny mám děti, děti se ožení, vdají, vytvoří rod. Rody, které se pomíchají, vytvoří národ. Takhle to jde strukturně od spodu nahoru. Takhle je vytvářená zdravá lidská společnost. Takhle funguje společnost, která si je vědoma toho, odkud jde, a může si i říct, kam jde. Co chce od života. A abychom mohli fungovat zdravě, potřebujeme nejen tu rodinu, ale potřebujeme i území, na kterém budeme být.
A takhle to funguje po staletí. Pokud se držíme tohoto principu, víme, co jsme, víme, odkud jdeme, kde máme kořeny, na ramenou koho stojíme a můžeme si i říct, kam půjdeme. Jestli to, co vytváříme, je dobré i pro naše děti, pro ty, kteří budou stát nad náma a budou pokračovat. Jak jsme na tom dnes? Vytváříme společnost, která je dobrá pro naše děti, pro ty, kteří stojí na našich ramenou. Vytváříme jim podmínky, aby oni žili aspoň tak, jak jsme žili my. Já jako malý dítě, to vím samozřejmě z vyprávění TED, jsem byl strašně nezdárný, takže jsem se dostal snídaní, vyběhl jsem ven se psem do lesa a neviděli mě, dokud jsem neměl hlad. Když jsem měl hlad, objevil jsem se, když mě potřebovali, tak většinou začali hvízdat na psa, protože ten mě přivedl domů. Umíte si dneska představit, že by nějaké dítě žilo takovýmto způsobem? Že by prostě vyběhlo a rodiče nezešíleli strachy, co se mu stane? Ale pak se ptám, je tato společnost zdravá? Dělá pro nás a pro naše děti to, co pro nás dělali naši předkové? Jdeme tím správným směrem? Stát je organizované násilí. Já vím, že to zní strašně, ale v podstatě je to pravda. Proč? Tenhle ta krásná křivka je zobrazení základního zákona vesmíru. Když budete dělat statistiku, vždycky vám vyleze Gaussova křivka. Ona může být různá, může být takováhle krásná, může být takhle úzká, anebo může být takhle plochá. Proč to tady takhle kreslím? Když je společnost zdravá, tak ať budete cokoliv zkoumat, tak vám vyleze tahle křivka. Vždycky tady budou nějaký 4%, se kterými nehnete. Ale pak máte zdravé jádro, které tu společnost někam posouvá. Když budete vynakládat energii a budete se věnovat těmhle těm 4%, k čemu dojde? Bude vám chybět energie na to, abyste podporovali to, co vám přináší budoucnost. A dostanete se sem. Když budete podporovat jenom úzkou špičku, tak dostanete tohle, kde sice v dané oblasti získáte obrovský úspěch, ale všechno ostatní spadne. Zase jsme u zdravého lidského rozumu. My jsme dneska v době, kdy se podporují transgendery, menšiny, různě se vymýšlejí různé menšiny, které by ani nebyly, ale někdo si z toho dělá politiku, protože z toho může mít chleba. A důsledkem je, že společnost začíná stagnovat. Protože nepodporujeme to zdravé jádro. Vyhovuje to někomu? Kdo má zájem na to, aby to tady nefungovalo? A proč? Blíží se volby. Budete volit? Dobře, to jsem rád. Sice Winston Churchill prohlásil, že kdyby volby měly něco změnit, tak by se dávno zrušily. Nicméně je to způsob, jak vyjádřit svůj postoj a prokázat svoji sílu tím správným, nebo pro mě, pro každého z nás, tím správným směrem, jak si myslíme, že by se mělo postupovat.
Nebudu se vás ptát konkrétně, koho budete volit, ale vzhledem k tomu, že parlament rozhoduje v podstatě o všem, můžeme se na tom domluvit, on dává ústavu, on dává zákony, kterými bychom se my měli řídit, tak by bylo asi záhodno vybírat ty správní lidi do parlamentu. Na základě čeho se rozhodujete, že budete volit zrovna tady toho člověka, ne tamhle toho? Kdo se rozhodl, že bude Luboše volit? Proč tam nejste vy v parlamentu třeba? Proč vy nejste, kandidujete do parlamentu? No? A proč ne? Za sebe. Teď si udělejte stranu, můžete si založit svoji stranu. Není to problém, je to, že je pravda. Ale je dobře, že to máte v hlavě srovnaný. Ano. Každý můžeme založit svoji politickou stranu, můžeme tam jít, ale nevím, jestli mi tyhle ty lidi další pomůžou v tom. Jestli já jsem pro ně taky dobrý. To znamená, kdo jde do toho parlamentu? Který lidi? Co musíte udělat, abyste se tam dostali? Tak, musíte se stát mediální tváří něčeho, někoho musíte být vidět, to znamená, musíte se dostat do médií. Takže média rozhodují o tom, jestli se do toho parlamentu dostanete nebo ne, mám pravdu? Parlament vytváří vládu, vláda rozhoduje o tom, co se tady bude dít. Takže když to vezmeme logicky, tak ten, kdo vlastní média, určuje, kdo bude sedět v parlamentu a jak bude to vlastně tato republika vypadat. Je to tak? Komu patří média? Kdo má prachy? Nerozumím? Kdo vydělává na našich zákonech, no nevím, jestli... Ano, je to další způsob, jak se dostat penězům, ale to nejsou ty největší peníze. Kde se ty peníze shromažďují? Kudy dostáváte peníze? Vy. Banky. Banky. Takže banky. Komu patří banky? Znáte nějakého českého bankéře? Já jich pár znám, ale to jsou malinký banky, které v podstatě nemají nějaký zásadní význam. Jsou to všechno zahraniční banky. Já jsme zase tam, kde už byl Luboš. U těch velkých šéfů nahoře. Těch, kteří ovládají celou zemi. Celou zeměkou. Máme ale přece nezávislé soudy, nemáme? Soud, když bude chtít, že nebudou se mu líbit, jak probíhají parlamentní volby, tak je zruší. Může to udělat? Může. Komu skládá účty soud? Sám sobě? To znamená, že vlastně předseda nejvyššího soudu je vládcem této země. A není náhodou on někým ovládán? Ne přímo, zase prostřednictvím toho, že ho někdo vyplácí, prostřednictvím toho, že někdo o něm mluví, protože ta vazba není viditelná, na první pohled je neviditelná, ale opět má svého šéfa. Takže pokud soud nebude podléhat nějaké, řekněme, nejvyšší moci ve státě, tak si bude dělat, co chce, bude podléhat tomu, kdo ho platí. Taky jsou zákony. Zákony jsou. Zákony nám dělá parlament. A zeptám se vás, dodržují se zákony?
pro někoho platí, pro někoho ne. Ano, protože je tady tlak veřejnosti, tak někdy se nám prosadí, aby se ty zákony dodržovaly. Ale jenom někdy. Říkám to proto, protože máme za sebou my jako organizace dva, musím se pochlubit, vyhrané soudní spory. Jednak s praporčíkem Martinem Zapatelem, jednak s praporčíkem Martinem Holkupem, kteří byli, řekněme, preventivně dehonestováni. Bylo jim vyhrožováno, že dostanou 8 měsíců na 2 roky, druhý 10 měsíců na 2 roky a oba dva tyhle ty případy jsme vyhráli. Ale dodnes v mainstreamovém tisku, pokud je o těchto lidech hovořeno, tak je to o nich hovořeno jako o největších lumpech. Oni jsou souzeni, oni dělali protistátní věci a přitom jeden jenom citoval Hemingway a druhý pouze komunikoval se svými americkými kamarády způsobem, na který oni jsou zvyklí. Vystrčil mě zadek. Takže ano, máme zákony, ale jenom pro někoho. Proč tohle to všechno ukazuju? Abyste si uvědomili, jaká je obecná situace v tomhletom státě. Před chvílí jsem řekl, že stát je organizované násilí. Proč? Je to kvůli tomu, že pokud někdo začne dělat nepořádek, někdo začne žít na úkor těch druhých více než je přípustné nebo snesitelné, tak má stát mít právo a i sílu tomu zabránit. Proto má dvě složky. Vnitřní, to znamená policii, a vnější na armádu. Může nás někdo ohrozit? Tak se zeptám jinak. Je reálné, že by nás ohrozila Severní Korea? Že by nás chtěli obsadit, chtít žít z výsledků naší práce? U koho je to pravděpodobnější? U sousedů, protože ty to mají kousek. A můžou si nás začlenit do své organizace. V podstatě se jenom vemou pohraniční šutry, vyndají se ven a řekne se, tohle to je moje. Máme s tím tisíciletou zkušenost. A abychom jenom nepomlouvali Němce, kteří v tom vedou, tak můžeme mluvit i o Polácích, se kterými jsme taky, není to tak dlouho, ani ne 100 let, vedli válku. Můžeme mluvit o Rakušanech, což jsou v podstatě Němci, kteří nám vládli 300 let. Slováci se můžou mluvit o Maďarech, že mám pravdu. A můžeme pokračovat dál a dál. Co brání sousedům, aby nás obsadili a běželi z výsledku naší práce? Naše vojsko, děkuji. Protože přemlouvat a zde můžeme horem dolem. Buďte tak hodní, nelezte k nám, nám se to nelíbí. Budou na to reagovat? Asi těžko, že jo? Ale pokud jim budeme říkat, nelezte k nám, buďte tak hodní, my to nemáme rádi a bude za náma stát síla, tak to neudělají. Luboš mluvil nedávno o záboru o roku 38. Pane Bože, to tenkrát bylo hádanice a všechno možné. Proč? No protože se báli. Když si vemete, to jsou normální úlohy, které se řeší, nebo aspoň řešily za mé doby na vojenské akademii. Jestli
v okamžiku, když by bylo jiné řešení tenkrát pana prezidenta, jakou šanci měla československá armáda? Můžu vám říct, že na 60% by válka skončila zpátky tam, kde začala. Samozřejmě Československo by bylo vyčerpáno, ale Wehrmacht by neměl sílu zahájit druhou světovou válku. Dostali by se za Plzeň, dostali by se někam k Berounu, dal by se nedostali. A přišli by o Vídeň, protože tam to zase geograficky bylo tak, že pokud by se vedl odlehčovací protiúder ze spoda kolem Dunaje, přišli by o Vídeň, to by jsme obsadili my. Takže by to byla plichta, spousta mrtvých samozřejmě, ale nebyla by druhá světová válka. Měli jsme vyšší šanci vyhrát než Německo. Proto byly takový obrovský tlaky ze Spojených států. Proto byly takový tlaky. A zeptám se vás, můžeme se dneska bránit? No máme přece armádu, ne? 2% HDP se na ní mají dávat. Jak vypadá slušná armáda? Máme pozemní vojsko, máme letectvo a pokud je to přízemní stát, tak má námořnictvo. Dobře, námořnictvo my nemáme, jsme vnitrozemský stát. Máme pozemní vojsko? Co je to pozemní vojsko? Dobře, pěchota. Máme celé 3000 mužů ve zbrani. 3000 mužů! Pro Boha, to není ani jedna brigáda. A to, že vykřikovali, že jsou schopni bránit jeden kraj, nevím proti komu, to je tak na obranu jednoho okresního města. Máme tankové vojsko? Máme dělostřelectvo? No, něco tam, něco by se našlo. Máme protivzdušnou obranu? Máme letectvo? Máme pronajetý gripeny, který v případě války musíme vrátit, protože v leasingové smlouvě je napsáno, že se nesmí používat ve válečném konfliktu. Tak co máme? Máme kasy. Máme přepravní jednotky, aby mohly naše podpůrné expediční sbory ve prospěch někoho jiného zasahovat po celém světě. Jinými slovy, promiňte mi ten výraz, slušnější nenacházím, nasírat všechny ve světě, aby věděli, že Česká republika u nich vchází se svými vojáky, aby věděli, kam nám to mají vrátit v podobě teroristických útoků. Já vím, končím. Dovolte mi poslední větu. Nevadí mi armáda Spojených států na území Spojených států. Nevadí mi ruská armáda na území Ruska. Nevadí mi Bundeswehr na území Německa. Ale vadí mi tady. Děkuji vám. Tak to bylo Ivan Kratochvíl, velitel československých vojáků v záloze.